Tak vás tu vítám, dámy a pánové, obojetně nerozhodnutí, nesu tolik kamene, kolik můžu, abych ještě vůbec mohl běžet. A je zhruba takhle, po cestě jsem sundal jedno trilobita, takže asi sem umístím věci, co jsem z něho nabral, to donesem dolů. A ještě tady pobereme věci, já teď nevím, jestli ten ledek by se mi mohl hodit, každopádně já tady udělám jednu věc. Teď cement pasty je potřeba fakt hodně, takže já to sem lupnu a tohle já umístím sem. Ale ještě potřebuju toto a na to potřebuju dřevo. Výborně, přesně 20. Tak mně stačí jeden. Moment. Vezmeme ještě stovičku dřeva a dáme to nahoře do toho. Do pece rovnou. Tak, pece budu umisťovat tady nahoru, počkej trošku blíž, ať trochu vyčnívají, výborně, protože ať se k ním líp dostává. A teďka tam umístím tohle a musí ho se tam, jestli si dobře pamatuju, benzín, tak se tam dávají ty kůže, jak jsem říkal, a mám kůže, já nemám moc kůži u sebe. Dost mrzuté. Počkej. O, kde jsou všechny moje kůže? Ale já mám hodně letku, já jsem si navyrábil. No, kdo by si to pamatoval? Ten jsem si dovezl určitě ještě z minulý. Bude, já tady mám furt ty skříně, ještě jsem to ani nedod... Hrozný. Hrozný je to tady se mnou. Tak, dáme sem toto. Doplníme trošku toho, ono by to mohlo vyjít. Tak. Potřebuji se napít, to je jedno. Já potřebuji kůže. Jsem si jistý, že někde musím mít hromady kůží ještě. Tak ta jistota je teda jako dost... to není hromada... Ej, potřebuji nechávat, ať můžu upravovat věci. Dobře, potřebuji nafarmit kůže, ať mám dost. No, no moment. Teď to tam můžu dát dělat vlastně. Zastá trocha. Loknem si vody. To tam fakt zavazí, ten smite okamžitě musíme předělat. Hodíme tam teďka 200, to bude v pohodě, a hodíme tam... Já nevím, kolik ropy budu potřebovat ještě tady taky využívat na věci. Tady je někde, tady je ropa. 40 ropy na toto, a toto si chci vyrobit celkem brzo, no, cement pasta 40. Tady nikde ropa už není na nic potřeba, doufám. Cement pasta, obsidian si já nemám žádný obsidian, musíme zaletět na obsidian. Páni, další chyba. Ze 40 dropy minimálně fakt potřebuju, ze zbytku můžeme teda nadělat benzín. Já někam uklidím ty šutry. Kámen, zde. A... šup sem, šup tam, tohle zníme. Tyhle dvě zhnilý masa lupnem semka. Nelupnem. Zkusíme tady trošku uklidit, no, nejde to moc. Vyrobí se to a já to tam můžu hodit. Dali. Čuluj, čuluj. Tak. Se nechce furt odklízet ty. No. Já si potřebuji zaletět na obsidian a... Taky těch perel bude potřeba víc, ale to vyřešíme tím, že tady budeme masakrovat ty. Nebo bychom mohli zaletět do zimy, no, tam se snadno sbírají. Jo, zasek. Tam se perely sbírají velice snadno. Jak to tady vypadá? Furt 8 z 8. Že to neudělal. Ty kůže jsem říkal, že potřebuji vyřešit budoucí jarek. Asi zaletíme. Nejlepší by fakt bylo zaletět na ropu a na perly, no, ale to se mi nechce teďka tady. To vydrží ještě. Já u sebe nemám nic těžkého, takže my letíme na obsidian, jenom takovou rychlovku. Doufám, že tam nic po okolí nebude u toho obsidianu, no. Úplně nejlepší by možná bylo zaletět pro něho na tu druhou horu, ale... Po cestě bych se mohl stavit propastu do bobří hrázy, ale to bude... topiar. Bude lepší, až budu mít něco bojovějšího, než je tady ten ptero. I když s pterem jakoby se dá zabít i Alpha Raptor, ono jako, když děláte šikovně nálety, tak... všecko se dá, no. Tam ten ptero na vyšším levelu je celkem zabiják, když mu rvete potom do damage, tak to si pak nějaký možná uděláme.
To je modrý nebo zelený? To vypadá modře. No, je to docela takový neurčitý, to vypadá zeleně už spíš teďka. Ale my jsme to tady vyčistili od všeho, takže bych to teoreticky risknout tady mohl. Tak, přesuneme jenom toto. To kůže, výborně. Toto si vezmu, toto si vezmu. Ty těžké věci tam necháme, na to kašlem a s bohem zmizni si za čas. Tak, my jdeme na ten obsidian a ten je docela ve velkém množství zde. A tím velkým množstvím myslím dostatečný množství. Třeba hlavně bezpečný místo, no. Co pak? Jo, už ho vidím, tamhle třeba. No ale to je moc dole, já bych potřeboval něco vejš, něco víc v bezpečí. Já vím, že tady bylo i výš. Já jsem se lekl, to je déšť. To je, není úplně ideální pro mě toto tady. Všude je strašně už nebezpečno totiž. Tady je hodně železa mimochodem. Ale tak je to tady docela nebezpečná lokalita už relativně. Kdo neriskuje, nic nezíská, co? Mám dobrý brnění. Já si teď nejsou jistý, čím se to těží. Nejlepší vypadá krumpáč. Přišli jsme pro obsidian, jo, mezi náma, takže všechno ostatní zahazuju. Kovy a šutry bohužel neodnesem. S tím jsem počítal, že budeš brutálně přitížený a já zahodím všechno tohle. Bohužel všechno tohle a... tohle... furt to není ideální. Borec si prostě furt musí stěžovat, dobře. Je mi to líto, ale zahodím ještě 10 teda. Nepomohlo. Děláš si srandu. Tak zahodíme ještě 5. Furt málo. Tak zahodíme ještě dalších 5, takže dohromady o 20. Co to furt nestačí? Děláš si srandu? Ještě 5. Dobrý. Čic teda. To je hodně, já si myslel, že dovezu víc. No to nevadí, ono to snad bude stačit. Já mám pocit, že potřebuji ale tak 90 toho dohromady na nějaký věci. Nevím, proč mám v hlavě číslo 90 obsidianu. Z toho bude 45 polymerů, no to se rozvíme potom, jestli to bude stačit. Když tak sem zaletím ještě jednou, to je jedno. Teď je pro nás priorita bezpečně zaletět domů, no. Měl bych být výš, tady potkat nějakého giganta, ten mě schramstne. V téhle výšce ani nemrknu. Hele, tady je taky obsidian, že? Hele, on je tady obsidian nejblíž docela vodost. Příště zaletím sem jenom. Plníme staminu. No, čau orle. Ej, musíme si pořídit orla. Nosnost, lepší. Rychlost, horší. Ale ta nosnost je tam úplně zlatá. Tam je vajíčko. To je toho pachyho. To bych byl hloupý, kdybych ho nevzal. Akorát, že jsem si celkem jistý, že budu pak zas přetížený. Takže já se zbavím ještě tohohle, no. Tak dovezem jenom 70, nedá se nic dělat. Tak. Sebrat, nasednout. A letět, ježišmarja, my jsme fakt na hraně.
Ještě o trošičku víc, tak už ten borec to už neletí. No nic, no letíme domů. Ona začíná mlha, začíná noc, já za chvilku zase použiju cheat. To je v pohodě. Jak dlouho natačím? 10 minut? Ten obsidián mě mrzí, abych si pro něho zaletěl sama, tak aspoň víte, kde ho tady poblíž mám. Ono je to docela zdržování, no, tady to lítání. Bych měl popřemýšlet o nějakým zrychlování času tady na takovýhle situace. Že by bylo vždycky jakoby na tady ty lety to jenom zrychlený. Vystřihávat to je takový zas blbý. Ale zrychlovat čas, musím se na to podívat. V tomhle díle to nejspíš asi nebude, ale tak. Uvidím, já teďka mám dost přednatočený furt, já nevím, mě ten arko hodně baví a nestíhám tak rychle vydávat, jak točím. To je trošku blbý. Takže ono možná se na to podívám, ale to bych zase byl ten díl krátký hodně, no. A zase musím taky plánovat takhle potom, v případě, že to budu fakt nějak zrychlovat tady ty průlety, tak abych dělal další díly, no. Uvidíme, uvidíme. Do budoucna nad tím popřemýšlím, protože toho arku hodlám natočit vážně hodně. Doteď jsem dělal všechno takový, ne krátký série, ale byly to většinou do 30 dílů maximálně. Snad Forest měl 24, jestli se nepletu, víc jsem neměl. U Rimworldu jsme teďka taky nad 20, takže asi tak. A ještě se tam teda neblížím ke konci, i když nevím. Mám teďka tohohle, říkám arku, mám fakt přetočený o dost víc než Rimworldu. Rimworld teď nemám žádný, musím jít natočit. Po tomhle tom ještě bych měl natočit aspoň si dva Rimworldy. Mám v plánu vydávat 2-3 arky, jeden Rimworld, 2-3 arky, jeden Rimworld, zhruba. Takže uvidíme, ten Rimworld chci rozhodně dotočit do konce. Dying Light, na ten už jsem se očividně vykašlal, to už nejspíš jste zjistili. Já se teďka v touto dobu teda, kdy natáčím, ještě rozhoduju, ale upřímně myslím si, že mě už to ani moc nebaví. Ona to byla taková nouzovka spíš. Že se neměl moc co točit, nevěděl jsem co, tak jsem aspoň začal to, že v té době jsem to hrál a bavilo mě to. Trošku škoda, mohl jsem to dohrát možná tu hru víc, aspoň kdybych nezačal od znova kvůli natáčení. Ale mě to pak už přešlo, ale Ark ten mě jen tak nepřende, protože to, ten už hraju fakt už dlouhou dobu. Furt dokola a dokola, a ještě nikdy se nebyl na bossovi, no. Tentokrát na singlu si tam zandem určitě, i kdybych tady měl si načitovat vajíčka Rexu, nějaký pořádný levely nebo tak, uvidíme. Já na tím hodně pak přemýšlím, jak to udělám tady, jak budu zhánět ty vyšší zvířata, když jsou tady na to sám. Jestli nebudu podvádět kvůli celkovému zjednodušení hodně, tak. Při mě nad tím hodně uvažuji, že to tak asi budu dělat. Takže my dáme vajíčko. Mám vajíčka tady, tak dáme se. Oni se zase tak rychle nekazí, protože za prvý tady neběží ten čas, když nehraju, tak je to v pohodě. Tak, potřebujeme benzín. Benzín. Tady je. Máme 25 benzínu, já nechám dohořet to dřevo, ať máme pak nějaký, když tak ty. No je to jedno. Na ropu si asi zaletíme pak někdy taky, já to udělám asi tak, že nám to asi budu muset sestříhat, protože tam poletíme fakt dlouho. Tak dáme jeden benzínek. A moment, já bych potřeboval víc cement pasty. Myslím si, že to nebude stačit. Tohle si zeženeme víc chytí, no to je v pohodě. Jo, štru máme zase tady. A ty pasty bude potřeba mraky, já myslím, že bychom měli zaletět na nějakou bobří hráz, tam bude 300 ani nemrknu. Tady dělat 400 chytinů a máte 100, jo. To je katastrofa. Tak, já potřebuji ještě dvě, abych udělal to, co potřebuji, vyrobil. Já si chci každopádně vyrobit toto. A taky bych chtěl toto, ale na to budu potřebovat tohle. A perel máme dost na to, bych udělal 10 elektronik. Výborně. Železa je taky hodně, asi sem donesu víc. Mám když tak rezervu. Pohodě. Co dál? Budu potřebovat vyrobit toto, na to je potřeba jenom kov, 3 elektroniky, takže musím minimálně 13 a donesu 15 dřeva. Tak donesem aj dřevo sem teda, není problém. Donesem tam celou 100, to je fuk. O to zajímá. Já si tady potřebuji všechno na přípravu a teď mám všeho dostatek. Takže dole se mi udělá ten cement. Aj. Aj.
Já ty pasty budu potřebovat vážně hodně, na to jsem zapomněl. Že mi potřebujeme potom na ledničku ještě dalších. Ou, my potřebujeme 60 perel. 69 perel potřebuju. Abych měl ledničku. Do té doby ten generátor je pro mě úplně zbytečný dělat. Dokud nemám jakoby i materiál na ledničku, že? Což znamená, jo, 15 polymerů, tak já potřeboval 30 toho obsidianu, ne 90. Možná jsem si, já jsem si vyrábíval 3 ledničky, možná proto jsem si to tak pamatoval. Tady nikde jinde polymer není potřeba krom na toto, že? Wow, tam je taky potřeba hodně. Tak ale toto si vyrobím 100%, toto potřebuju. Vyrobím si teda i ten generátor, když už. Ale já teďka ještě než se do toho pustím, tak já si tady prolítnu, jestli tady někde po okolí neběhá trilobit. A sundal bych když tak ještě trilobita a nějakýho, ať mám víc perel. Ono to vyjde. Potřebuji 69, což znamená dost. Kolik tam mám? 53? Si teď nepamatuji jistě. Mrkneme, jestli tady není po okolí nějaký trilobit u pláže. Mimochodem, oba máme level. Třeba ani to tady proletím. Já nevím, jestli by nebylo lepší houklovat tímhle. Já nevím, kolik dostanu materiálu, když to udělám s ním. A některé zvířata jsou jakoby výborné na věci, ale já nevím, bych se musel podívat teďka na Wikipedii nebo někam, abych se podíval, kolik on dává. Že některé zvířata jsou třeba na ten chytí na takové věci dobrý při harvestování. Pláž už jsem proletěl. Mimochodem, tady jsem chytal svého prvního orla úplně v životě. Na téhle pláži. Jsem sem dojel na Sarko. Delfíni a blízko. Já chci svého delfína. Ačkej, potřebuji přistát za první. No tak, přistát. Doufám, že ten Dilo mě bude ignorovat. Já chci svého delfína. Level 5. Jenom. Ale se musí krmit, jakoby krmit, no. Já nemám bohužel ještě to vypěstovaný rostlinky, abych mohl dělat z do těch. Ach jo, to je škoda. To škoda. Bych chtěl vlastně už to. My jsme se podívali trošku do nějaké jeskyně a tam bych nazbíral hodně perel, no. On delfín je rychlej, s tím bych se tam nebál. Časem bude. Tak my jsme letěli hlavně tady na nějakého trilobita, bohužel. Nevím jak vy, ale já žádnýho nevidím. No samozřejmě vy možná jste si nějakého všimli, ale to už bohužel je jedno. Já tady žádného nevidím. Ještě to prolítnu sem, i když tady už je to víc nebezpečný. Se potulovat. To vidím jen dodá. Stamina. Radši doplním. Každopádně žádný trilobit. To je nemilé, to je velmi mrzuté. Já potřebuji víc perel. Uvidíme, oni po ránu vylízají z vody a teďka budu muset zase posunout čas. Počkej, co to tam bylo? Ne, to byl kámen. Ale tam teď žádný byt nemůže, teď jsem tady proletěl a nebyli. Takže já si posunu čas, protože už začíná noc a třeba mi to pomůže. Třeba mi to pomůže, já jsem si všiml, že jako nejvíc takhle po ránu vylízají. Tak uvidíme, uvidíme. A tady samozřejmě čekat nebudu. A skáču dolů. Geronimo! To jsou moje životy. Je. Tak, doplníme životy, doplníme všechno. A zapnout a já dám teda vyrábět. Jo, já jsem si nevzal tu pastu. Já dám vyrábět všechno tohle. To je jenom 17, já bych potřeboval 23 toho. Tak, vezmeme pastu. Benzín dáme sem. Ať to můžu nechat zapnutý. Tak. Mám vyrobit tohle. Až se mi dodělá to, tak já dám vyrobit toto. Tak, výborně, dám vyrobit zásuvku, dám vyrobit prodlužku. Víc toho nepotřebuji, teď už potřebuji jenom nazbírat na ledničku a taky udělat 15 polymerů, ale na to nemám dost pasty stejně.
Pro mě je důležité, že mám toto, relativně toto. To vyrobí budoucí Jarek, tak. Jestli bude potřeba. Grill bych chtěl umístit do rohu co nejvíc. Tak. Dobře. On bude vyčnívat trošičku ven, třeba k němu bude i přístup zvenku. Grill funguje, ten potřebuje taky benzín a toto musíme přestěhovat. Teoreticky bych to mohl dát úplně k tomu přimáčku, škoda, že to nejde vzít. To je málo, to je strašně málo, potřebuji ještě 6. Tak jdem se podívat po nějakým tom trilobitovi znova. Tady nic líst nevidím, ještě bych mohl teoreticky jakoby zaletět na tu druhou pláž, kde jsem byl bydlívával, ale nevím no. Taky mimochodem už dlouho valí ten hnojník a máme první, výborně. Musím tady udělat minimálně 4, aby to bylo efektivnější trošku. Takhle doplním jenom do 2 a to není ono. No tak, ten žebřík je tady úplně blbě. Problémy, takže já chci doplnit, to už docela dochází. Tamhle je hodně, ale tady to bude problémový, tak. Napřed prosím ti spotřebuj ty normální bobky, pak až se pouští tady do těch lepších, takže. My bychom se mohli zaletět za Brontem podívat, ale já si myslím, že je často ukončit a já zkusím tady zehnat trilobita a zaletět taky propastu k hrázím. Víte co? Ty hrázy jsou kousíček. Já si doplním vodu. To jsem nechtěl. Zaletíme se podívat, kde jsou ty hráze pro vás, co to nevíjou třeba nebo tak. Ale tam už si budu poradím sám. To je odsaď kousek úplně, to je v pohodě, tam jsme hned. Pro ty z vás, co vás to už nezajímá, protože tam už... No tam tu možná ještě nějakou pastu i vyberu, to je jedno, ale pro ty z vás, co to nezajímá, tak se s vámi rozloučím. Pokud nemáte, nezapomeňte dát odběr. Pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru a mějte se hezky. Čaute. Pro ty z vás, co vás zajímá ještě tady ten led a vybírání... O, modrý drop, tam by mohl být nějaký blueprint. No, to je jedno. Pro ty z vás, co vás zajímá a i tady tohle ještě, tak tady se mnou počkejte. He, Brontové. A na docela zajímavým pěkným místě. Hele, to tady nebývalo. Tady uprostřed nic nebylo, když jsem to hrál naposled. Zajímavé. Nebo když jsem to hrál naposled, možná už jo, ale když jsem to hrál před naposled, tak to tady rozhodně nebylo. Doplníme staminu. A tady je voda. A je mimochodem taky pěkný místo, který se mi docela líbí, tady ta voda. Tady si chci udělat loďku a budem sem chodit rybařit. Oh, tady je spino. Level? Trošku problém, no. Počkej, teď to tam probliklo. 25, samicem. Pěkný mimochodem zrovna. Tak, my pokračujeme ale v cestě k bobrům. Mimochodem to bude trošku sranda, protože já nevím jak to ten ptero zvládne. Já to většinou lítával s něčím, čím jsem to se na dno pozabíjel ty bobry. A všecko, co bylo okolo. Takže tam se pohybuje raptor, tam si dám pozor a nepůjdu tam. Co? Tak co? Nějaká žádná hráz? Jsou na tom se staminou? Není. Stamina není. Tady bývávalo vždycky bezpečno, ale radši se podívám. A vypadá to, že tady nic není, nende po mně. Tady je to mimochodem výborný místo, kam se dá chodit pro železo, celkem ze začátku jakoby je to tady bezpečný a... Prostě sem jenom přiletíte, jakmile máte... Oh, další spino, ty brďo, mám tady úplně server, teda server, to není server. Ale mám to tady úplně zaspinovaný, to je paráda. Každopádně nevidím ani jednu hráz, bobří. Což znamená, že tady není teď žádný bobr. Hm.
Vyřešíme jinak, no. Zaletíme ještě na jedno místo, kde bývají hodně hráze. Tam už musí být určitě. Tam je Tereziny, mimochodem, byl pěkný. Co hezky zbarvený. Kurňa, to fakt vypadá, že tady není ani jedna hráz. Uvidíme. Tam ještě je takový jedno z nejhezčích míst tady, jakoby na tom ostrově. Celkově možná jedno z nejhezčích míst v Arku. Takže tam teď zaletíme. Tam jsem taky hodně uvažoval, že bych bydlel, ale kvůli tomu, že tam teďka bývají ti bobři, tak tam nechci jít z toho důvodu, že bych si tam blokoval jakoby spavn bobru. Oh, fialový drop, jdem pro něho. Fialová je dobrá. Vidím tam želvu, vidím tam bíložravce, tam bude celkem bezpečno. Jdeme pro to. Nás ještě trošku zdrží, ale ne moc, to zase není tak daleko. Proč nejde vzít vše? Se nervózní v místech, kde nevidím. No dobrý, dobrý, mám, ani jsem se nedíval, co jsem vzal, takže se podívám teď. Kovové potrubí k ničemu a to je legendární. Mister. Je to žlutý, ale že jo, to je legendární, ne? Podle ty ceny možná jo, fakt hodně kuže. A je to na mamuto... Na mamuta předpokládám. Trošku se to tam nevešlo nápisem, ale paráda, dobrý. Z toho mám radost. Legendární sedlo na mamuta. Aspoň myslím, že bylo legendární. Ono je mistrovský, takže ono je to takový... Nejlepší jsou červený samozřejmě, ale ty mám pocit, že nemůžu najít. Oh, Rexík, čauký, kámo. A tamhle nějaká alfa, asi... No to nebude ten, to vypadá na Rexa, ne? To nevypadá na Karna. Se podívat zblízka. I když je to malý, to bude Karno. Jo, je to Karno, jasně. Ty, jak to trhá, no bezvadný, no. Já bych nechtěl bydlet teďka, teda fakt. Tak, my potřebujeme... Jo, tady to je. Potřebujeme tudy proletět sem. Jsme tady, až tady nebude taky bobří hráz, tak budu zklamaný. Jsou tady dvě. Výborně. Tři. Počkej, toto možná není. To je nějaká tráva, takže je tady jedna. Jo no, ty dvě ve vodě, co jsem viděl, nejsou. A máme tu docela dost bobru, takže co s tím? Oni na mě nezautočí. Beru zpět, máme tady horší problém, muchy. Otrávijou, stamina jde dolů. Bezvadný. A hromada raptorů, to je úplně nejhorší, no. Bych potřeboval ty bobry zatáhnout na ty raptory nějak. To bude akce teď. Chci se zbavit těch much. Tamhle jsou, už je vidím. Ježiš. Já mě půjde hrozně dolů stamina, to je takový problém trošku. Já se bojím, že tam pak přistanu mezi ty raptory. No, raptoři se mi očividně už postarali o ty bobry. Takže hra si můžu vybrat bez potíží. Každopádně byly tam dva bobři, takže by tu měly být dvě hráze. Já mě zmizel ten drop mezi tím, co jsem tady blbnul. Ty raptory já nalákám na toho bronta, uvidíme, jak to dopadne. Teda, to není bronto, to je to druhý. Ale už letí o potvory jedny. Dobrý. Těch jsem se zbavil a my můžeme jít zkusit nahnat ty raptory na toho typka. Pojď, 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 pojď. No, pojď si kousno, pojďte. Tady se něco stalo, co jsem nepředpokládal. Oni mi zabili asi... Co se stalo? Možná umřel.
a přišel jsem o pterodaktyla. To je smutné. Můžu se oživit tady, kde pterodaktyla mám, ale nemám tam materiál na výrobu sedla. To je smutné. A nic, oživíme se v posteli. Kurňa, ty mě dotrhali pěkně rychle. Ten ptero musel hodně rychle umřít, podle mě. To je smutné. Chci svýho pterodaktyla. Třeba tam někde přežil, pochybuju, ale... A nevypsalo to, že? Nikde, na, že by jakoby byl mrtvej. Nebo jo? A já vůbec nevím, co se dělo, najednou jsem prostě už nemohl odletět. Oni mě museli ho zabít a já jsem z něho spadl, jinak to není možný. Předpokládám, že jedině to se mohlo stát. Já jsem se pak viděl ležet jenom na zemi a vůbec jakoby nemohl jsem se hýbat nic. Nechápu. Jedna z možností je, že se vohna, že mi zhodil tam ten diplodokus, nebo tak nějak, jak se jmenuje. Tak to by teoreticky můj ptero tam mohl žít. No nic, já se s váma rozloučím, zkusím si zařídit nějak sedlo. A zkusím si to, no. Ty, já jsem přišel všechny věci. O, to je škoda. Ježišumara, já jsem hnusná ženská. No nic, no, tak mějte se hezky, čaute, no. A děkuju, že jste se dívali, jak jsem umřel.